Máš zájem o coiny do FIFA 16 a 17? Naši v stránku FIFA Coin Zone a zadej kód VENG je pro několika procentní slevu. Odkaz najdeš v popisku videa. Hledáš kvalitní streamy ze sportovního utkání? Naši v stránku streamcommando.com. Největší výběr přenosů online televizí a to bez reklam. Odkaz najdeš v popisku videa. Ahoj, zdravím vás, Gruz Venture, z vašeho dílu FIFA 17 draftu. Pokud tady bude 1000 lajků, můžete se těšit na další díly z draftu, takže lajkujte a nebudeme zdržovat, jdeme donátorem vybrat nějaký úplně nejskutečně OP tým, jdem na to, boom. A ještě jsem chtěl dodat, že popisku máte všichni, můžete odkaz, určitě se tam podívejte, je tam facebookové profily, instagram profily, všechno možné, prostě se tam podívejte a jdem na to, jdem vybrat formaci. Tak, podařilo se mi poskládat tento tým, naštěstí úplně nakonec padl ten Payet, Ronaldo a Bale. Podívejte se na toho Payeta, to je ta halloweenská karta, ty vole, on má neskutečné staty, on má staty lepší než Ronaldo pomalu. Jsem na něho zvědavý, nebudeme zdržovat, jdeme na to den všechny zničit. Doufám, že hned chytnem Bugera, aby mě to tak odlehčilo náladu, protože máme tento krásný dres Portugalska. Ty vole, Nike, vole, asi nebudu chytat, tady portugalský znak na pána a ten Ronaldo. Ronaldo a tento dres nás zajistí všechno, co my potřebujeme, já to vím. Ok, pojďme na to, snad to někoho najde. Tak už to našlo, jdem na to, kámo, co máš ty za tým, bráško? Jdem ho rozbit. Já si myslím, ne, vole. Cristiano, Lucas, Javier, Hernández, Chicharito, James Rodriguez, Ferrati, Pastor, on má neskutečnou zálohu a moje záloha stojí za dvě velké hovna, ale on má fakt mega dobro, tak jsou zvědavý, jdem na to, ale stejně ho zničíme, já si věřím. Kurva, tady to vadí, vole. Zazraný kabel, rychle, od... Tak, je to Buger, vole, je to zasraný Buger, protože Bugery tady potkáváme pořád, vole. Já nevím, co z toho mají ti kokoti, vole, proč to bugujou, proč? Tak, našlo nám to dalšího týpka, tak snad toto buger už není, prosím, ať to není buger, prosím. Proč? Já nevím, co jsem jako udělal, každopádně, jestli si dáte vlastňáka, tak já vůbec nebudu jakože nějak nadávat, takže jdem na to, pojďme mu dát gola rychle, než to si ho bugnou, pojďme. On si dal vlastňáka! Dámy a pánové! Počkej. Postupujem do druhého kola. Pum! Na pána hoši. Tak to byl hodně hardcore zápas. Každopádně, jak vidíte, na počítači nevím, jestli když si chcete zahrát ten draft. Jestli je to o tom, dostat se do dalšího kola, nebo chcete opravdu vyzkoušet ten tým, to je tady toť otázka, protože jak vidíte, my jsme ve druhém kole a prakticky jsme zápas první ještě neodehráli, takže já jsem docela spokojený, tak to bylo vlastně i v minulém dílu, takže snad teď ve druhém kole už to bude lepší, uvidíme. Tak, našlo nám to dalšího soupeře, ve druhém kole, to jsou zvědavý, kámo. A co ty máš, kámo, bráško, ty jsi opět buger, ty vole, já jsem dneska chtěl natočit nějaký díl. Že si zahrajem, vole, že si odráhnu, protože jsem dlouho nehrál jakože Ultimate Team. A vole, asi to bude jenom kecací díl. Kámo, když si dáš vlastňáka, dám ti bombon. Ne, ty si ho nedáš, tak to je smůla. Kámo, nenašli jsme Bugera, to je normální reálný hráč, nahoru tu Harry Kevin De Bruyne. Pogba, vidíte Pogbu? Pořádně si ho všimněte, protože doufám, že celou hru neuvidíme, jak normálně v každém zápasu Manchester United. Každopádně, docela pěkný tým, ale my máme lepší, já si věřím, a pojďme ho zničit. Ok, a mohli bychom začít hrát kombinačně a nehrát hned z začátku, jak kriplíci nebyli Gerrit. Fauly! To nebyly fauly na Gerrit, tam Zizi, vole, zas ta černá síla tam píská, vole, ale... Tak pojďme, Pogba, vole, neviditelný, Invisible Pogba si nás docela teď pěkně udělal, no tak to jsem ho neměl moc hejtovat, tak to je velmi vážné, ne, Pogba nesmí, vole, ne, vole, to je takový zasranec, vole, všichni na něho čumí, vole, místo aby dali ten debilní zákrok, tak budu radši na něho čumí, tak krtení, nebudu se rozčilovat, nemá to cenu, a my potřebujeme začít hrát, tak Payet, vole, Payet 94 rating, nebo kolik, výborně, Payet, nenápadná klička do středu, výborně, na pána, Payet, Dimitri, škoda, kámo, vole, škoda. Tak, Gerrit Bale, výborně, zkusíme longshot, boom, Gerrit Bale, tyčka, ne. Dáme dolů na Kristiana.
Výborně, Cristiano, neskutečné, neskutečné, Cristiano, krásně, krásně jsi mu zamotal nožky, takže jsi mu je vůbec nezamotal, výborně. Tak, tady neskutečné kombinace, pojďme. Tady, toto jsem hledal, přesně tady, Dimitri, Dimitri Payet, levačka, bum! To byl úhol jak prase, aha, to se ještě hrálo, ok, nevadí, nevadí, teď jsme dostali mírně do tlaku, ale potřebujeme nutně toho góla, pojďme na to, máme na něho. Výborně, Luka Modrič, Kamona, Gereta, výborně, Geret byl, co tady dělá ten poslední, pojď, Gerete, pojď, Gerete, pojď, výborně, seknem. Škoda, vole, škoda, že to nevyšlo. Ty vole, Cristiano, Cristiano, pojďme, Cristiano, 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 krásně, vole, výborně, Payet, zkusíme longshot, Dimitri Payet, vole, zastrefíš, teď Payet, Payet, bum, ty strefil, ty pokaždé, co vystřelíš, tak trefíš nějakého obránce. Jak to může být tak volný, vole, proč tam není žádný obránce u nich, proč, proč tam není žádný obránce, ty vole, to nestání možné toto. Tak Kevina, Kevine, pojď. Výborně, Geret, Geret, Gerete, prosím, prosím, Ježíši, Gerete. Oh my god, a ještě má nakonec, on ani ten roh nemáme, no ne, ty vole, Gerete. Hovadina, Cristiano doženem. Ty vole, on má takový protiútok debilní a hned dá z toho góla. Kámo. To byla ale pěkná šajdlička, vole, ještě takové mírné. To skákalo, ah jo. Ten borec není za stolik silnější než já, vole, není vůbec silnější, akorát má štěstí. Ty to podskočíš, kamaráde, vole, ty to podskočíš, takový důležitý balón. Já bych vás tak vyliskal některé. Tak první střela, která prošla na bránu, výborně, výborně, vole, první střela, která ta opravdu prošla, kterou nikdo nezblokoval, já jsem teď konečně spokojený, aspoň trošičku. Ani ten jeden gol si nedáme, vole, my si nedáme ani ten jeden zastraný gol, protože my jsme tak špatní, vole. On si bude kominovat kreten, vole, tady už mě fakt vyjebává, vole, já nevím, proč jsem vůbec zapínal tu hru, mně bylo tak dobře, když jsem to nehrál, mně to bylo tak dobře, když jsem to nehrál tu hru teď. Skoro týden, aspoň týden, ne, vole, my si ani nenahrajem, já to fakt jebu, konečně, konec, vole, tady jsem rozsypal milion drobků, vole, tady milion kokosu, protože jsem jedl kokosovou buchtu, vole, měl takovou kokosovou posílku, jak jsem šel s tím ovládačem, tak je tady všechno od kokosu úplně, každopádně dostanem nějaké peky, vole, no tak toto je výborné, vole, ne, tak jdem to otvírat, vole, z toho padnou určitě největší bomby, já to všechno přeskočím, protože, jak vidíte, z toho peku padlo úplné. Tak goldpack, ty vole, goldpack já miluju. Opět úplné hovno, výborně, díky, a ty normální goldpack, vole. Co tady bude za kokotiny? Výborně, žádný rare hráč, vole, radši tady nějaká rare, vole. Stříbrná. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, lajkujte to, v popisku máte všichni odkazy, já se s vámi loučím, ahoj, zdraví vás, Guru z Venture Brothers, ahoj, čus.